Máte rádi DaVinci Resolve? Já taky. Jeho základní verze je zdarma a uděláte v ní kupu dobré práce. Od prvního sestřihu přes grading až po zvukový mix. Ahoj, zdraví Zazi. Dnes ti povím, jak upravit finální hlasitost zvuku v programu DaVinci Resolve tak, aby ti výsledek přijala televize, anebo aby to bylo správně nahlas pro YouTube. Na to všechno budou stačit 3 kroky. Video o normalizaci hlasitosti už jsem tady jedno zpracovával, takže pokud tě tahle problematika zajímá víc, hledej odkaz v popisku videa. Asi už ti došlo, že tenhle kanál je o zvuku, jeho nahrávání, mixu a masteringu, proto ho neváhej odebírat. V první řadě, než se pustíš do normalizace finální hlasitosti, měl bys mít jasno, pro jaké médium normalizaci provádíš, protože je s tím spojená i práce s dynamikou celého mixu. Už jen letmým pohledem do měřících plugin zjistíš, jak rozdílné požadavky na zpracování zvuku jsou od různých platform. Pokud by tě něco z toho zajímalo, nezapomeň, že to můžeš psát do komentářů pod video. My se nyní zaměříme na 2 situace. První varianta bude pro televizi, druhá pro YouTube. Pojďme na to. Na obrazovce vidíš odevzdané cvičení jednoho mého studenta. Rovnou mohu prozradit, že ho zpracoval moc dobře. První krok. Vyrendruj si z hlavní sběrnice zvukový mix v podobě zvukového souboru ve formátu WAV. Bitovou hloubku zvol 32 bitů. Proč? Protože díky tomuto rozlišení si nemusíš proteď lámat hlavu s maximální amplitudou signálu, která za normálních okolností nesmí překročit maximum, což je 0 decibel. Druhým krokem je nahrazení současných zvukových stop mixem, který si právě vyrendroval. Nejdřív tedy svůj mix importuj do projektu, poté si udělej duplikát sekvence, ve které budeš zvuk vyměňovat a normalizovat. Můžeš ji třeba nazvat podle finální zvukové normy. Tuhle sekvenci otevři ve workflow Fairlight. Dej Command A nebo Ctrl A a Delete. Stejně tak klikni pravým tlačítkem myši na audiostopy a dej Delete Empty Tracks. Nyní vlož svůj aktuální mix do prázdné stopy. Během posledního 3. kroku si zkontroluj, zda je stopa čistá, bez efektů, stejně tak master. A fadery jsou v pozici 0 decibel. No a nyní je tu finále. Normalizace. Klikneš pravým tlačítkem myši na zvukový klip a dáš Normalize Audio Levels. No a jak vidíš, je zde již předpřipravená norma EBU R128, kterou používají naše televize a rádia. Takže ji vybereš a dáš Normalize. A je to! Video s normalizovaným audiem můžeš renderovat ven v požadovaném formátu, což pro zvuk je waveka nebo wavka s 48 kHz vzorkovací frekvencí a bitovou hloubkou 24 bitů. Pro YouTube je postup stejný až do 3. kroku. Zde se normalizuje takto. V nabídce Normalization Mode zvolíš ITU R1770-1 a zadáš číslo -13. Jenže to není všechno. Abys měl jistotu, že si nepřekročil digitální nulu, dej ještě Analyze Audio Levels, aby zjistil, že jsi bezpečně pod nulou. V případě, že nejsi, musíš na stopu pověsit Soft Clipper. Shape nastav na Hard a Threshold na -0,5, ať máš alespoň malou rezervu. To je všechno. Máš hotový zvuk pro televizi i pro YouTube. Pokud se chceš o zvukové postprodukci dozvědět víc, v popisku videa máš odkaz na playlist, kde jsou další videa, která jinde na českém YouTube nenajdeš. Třeba video o ekvalizéru nebo o kompresoru. Čau!